Honzíčku, chceš říct pohádku? Jo. Tak koukej. O mamince a o tatínkovi. Tady je maminka a tatínek a dali si první pusu 7.7.2019 a pak se měli rádi. Tady jeli na kole a jeli na kole až na letiště do Prahy, protože maminka s tatínkem se poznali a za měsíc potom maminka odletěla hned do Norska. Pryč na půl roku. Táta si ji chtěl nechat, ale maminka stejně odletěla, víš? Pryč. Letěla letadlem, až přistála a pak byla smutná a stýskalo se jí po tatínkovi. A tak za ní táta přiletěl. Až do Norska. Táta letěl poprvé sám. Bylo to nebezpečné. Když už jsem se vrátil domů, Honzí, koukej, tak jsme spolu pořád volali. Já jsem maminku nakreslil, koukej, vypadá stejně, viď? Hezký. Když jsem se vrátila z Norska, tak na mě čekal s takovouhle kytičkou a s takovou velkou cedulí. Vítej doma. A víš, co maminka udělala? Tak to bylo trapný na tom letišti, ne? A pak jsme spolu strávili Vánoce a měli se rádi. Já jsem pak byla na dovolený, udělala jsem si školu a měli jsme děti, jedno. A podívej se dál, co tam je. Hele, já jsem tě měla v bříšku, Honzíku. Koukej. Už jsme připravovali pokojíček. Koukej. Hele, táta ho vymaloval. Hele, Jatík ho s náma stavil, koukej, vidíš? A babička Míša ti postavila skříně. Hele, Honzí, tady jsme hráli bowling a potom maminka skončila v nemocnici. No. Protože to vypadalo, že už půjdeš ven. Ale nakonec si nešel a tak táta hlídal u tvojí babičky zvířata. Kočky, slepice, kočku, psa. Dělali bordel, rozbíjeli nádobí. Až z toho maminka porodila Honzíka. Hele, koukej, já ti ukážu, jak táta požádal mámu o ruku, jo. Tady jsme jeli do Budapešti. Hele. Vlakem. Ty jsi spinkal. A máma nic nevěděla, fotila se s tátou a byla na něj protivná, že se nechce fotit a on byl nervózní. A pak mámu požádal o ruku, koukej, jaký má prstínek, hele. A víš, co si udělal, Honzíku, když mě táta požádal o ruku? Pokadil ses. No, úplně. Takže jsme tě... Jo. Pokakal úplně. No a dál už nemáme vylepenou knížku. A příběh bude pokračovat. Milá Míšo, jsme sestry a proto vím, že si zasloužíš po svém boku mít někoho, kdo udělá tvůj život pestrý. Že si zasloužíš mít po svém boku někoho, kdo si umí užívat života jako ty a kdo sdílí stejné hodnoty. Někoho, kdo ocení, jak jsi chytrá, vtipná, cílevědomá, srdečná, prostě kdo pochopí, jak jsi báječná. Nejen báječná žena, ale i dcera, sestra, kamarádka a taky matka. Že umíš být přísná a hustá, Honzo, ale i něžná a sladká, dokonalá partie zkrátka. Že si zasloužíš po svém boku mít někoho, kdo je energický a dobrodružný jako ty a bude tě brát na tebou oblíbené dovolené a výlety. Kdo bude vždy v pohodě a občas nechá věci spíš náhodě jako ty a že se nepřijde vždycky všude včas, nebude dělat drahoty, i když rodiče si v vašich pozdních příchodů občas mývají mrákoty. Kdo pochopí, že ty ráda vyhráváš a proto ať výhry přenechá tobě. Musí mu stačit, že on vyhrál tvé srdce a to je přeci víra v té nejkrásnější podobě. A stejně, kdyby tě chtěl porážet, tak dostane po hubě. A aby to byl nejen fešák, ale měl velké srdce jako ty. A aby to byl vždy, když nastanou tvé nejdůležitější životní momenty. Je krásné vidět, že přesně takový životní parťák dělá tvůj život pestrý už a právě sedí po tvém boku, jako manžel po tvém boku. Myslím, že jste se rozhodli správně k tomuto dnešnímu kroku, protože jste dokonalý pár a moc vám to sluší, až mám z toho dojetím slzu v oku. Honzí, jsi skvělý chlap, i ty si zasloužíš po svém boku dokonalou ženu. Nemusíš se proto bát, protože to je naše Míša, se kterou se budeš mít dobře na pořád a se kterou máte taky dokonalého syna k tomu všemu. Míšo a Honzo, přeji vám do manželství hodně štěstí a ještě více lásky, ať se vám splní všechna přání, ať nemáte žádné zbytečné starosti, které by vám dělaly vrásky a ať se máte i nadále rádi tak moc, že někteří o takové lásce nemají ani zdání.
A pak musíme začít psát novou kapitolu, no. Ano. Nevím, co bude dál, ale rozhodně přitom budeme spolu. A šťastný, protože budeme spolu. Honzo, ale tak tohle se mi vůbec nelíbí. My jsme tady romantický a ty tady šlápeš na naše fotky. I found my mind, I'm feeling sane. It's been a while, but I'm finding my faith. If everything's good and it's great, why do I sit and wait till it's gone? Oh, I tell you, I know I've got enough. I've got peace and I've got love, but I'm up at night thinking I just might lose it all. I need you, oh God. I need these beautiful things that I've got.